Jedno z nejhranějších děl pařížské operety to je představení Mamzelle Nitouche. Slečnu Netykavku uvede Severočeské divadlo v sobotu 3. února od 17 hodin. Pohádkový příběh s podmanivou hudbou Petra Iljiče Čajkovského, kde sice dobro vítězí nad zlem, ale všechno bude trochu jinak, než byste čekali. To je baletní představení Spící krasavice, které uvede Severočeské divadlo v neděli 4. února od 15 hodin. Jedna z nejkrásnějších a nejznámějších oper na světě, to je Rusalka Antonína Dvořáka. V hlavních rolích Daniel Hůlka, Michaela Katráková a Jakub Pustina. Pohádkový příběh uvádí Severočeské divadlo v pátek 9. února od 19 hodin. Slavný americký muzikál z roku 1956, to je My Fair Lady, příběh o chudé květinářce Elize Doolittleové a arrogantním profesoru fonetiky Henry Higginsovi. Přináší Severočeské divadlo v neděli 25. února od 17 hodin.